Přejít přes silnici, zdolat pár schodů, prokličkovat davem lidí, nic složitého. Ale neplatí to pro každého. Pro některé je svět plný bariér, které musí každý den překonávat. To se ani dělat, to patří k věci. V první řadě musím myslet na svoji bezpečnost a těch druhých. A jakmile to vyhodnotím, to na hůlkou nebo jinak zjistím překážku, tak buď ji obejdu, no a nebo to musím řešit nějak jinak. V Česku platí už řadu let takzvaná bezbariérová vyhláška, která má nejen nevidomým usnadňovat život. Krom jiného mají být bezbariérové pozemní komunikace a veřejná prostranství. Tady ale handicapovaní často naráží. To nejsou jenom stánky, které pak s většími nebo menšími problémy obejdu, ale i reklamní cedule, ta Ačka na ulici, když na 20 metrech jsou 4, tak to přinejmenším velice komplikuje život. No a někdy jsou tak špatně provedené, že se o ně mohu zranit. Problémy mohou být i stavby pro veřejnost, na kterých se architekti vyřádili. To, co se nám může zdát jako hezké, se pro nevidomé snadno změní na bariérové. A zjišťuji, že ty sloupy jsou šikmo proti hlavě. To je samotná městská doprava v Praze je ale na dobré úrovni. Dopravní podnik zde vychází nevidomým maximálně vstříc. Například jsme to opět vchody označené, majáčky, eskalátory, majáček, který říká, tady je eskalátor, autobusy, tramvaje, nebo v dalších městech trolejbusy s námi mluví, řeknou mi číslo linky a směr jízdy na povel vysílačky. Slepecké vysílačky usnadňují nevidomým život, jak je to jen možné. Pomáhají s orientací při cestě do institucí a veřejných budov, v dopravních prostředcích, ale také na přechodech, kde spustí zvukovou signalizaci, pokud tedy funguje. Počkáme, až bude zelená, až vy můžete, jestli to slyšíte, jo? No. Slyšíte? Ne, neslyším. Tady ten je jasně porouchaný, jo. Takže neslyšíte, že je zelená? Ne, ne, ne. Takže na takovém přechodu byste by nepřešel? Ne. Na ten bych sám nepřešel. Adrenalinu se při pohybu po městě nevyhnou ani vozíčkáři. Na některé chodníky se vejde sotva jeden člověk. Schodů je občas tolik, že i zdraví lidé mají co dělat a jsou místa, kdy se i nízkopodlažní spoje stávají bariérou. Zastávky tramvají, který nemají obstrubek, to jsme viděli, že je opravdu velká komplikace. A pak samozřejmě stanice metra, který nejsou přístupný. Například zastávka metra Vyšehrad, kde sídlí Jedličkův ústav, je přístupná jen z jedné strany. Takže vozíčkáři musí dojet o stanici dál, přesednout na opačný směr. Až na tyhle výkřiky do tmy se ale podle Jakuba Neuberta úroveň MHD výrazně zlepšila. Jedným rokem je to lepší a lepší, ale je důležitý neusnout na vavřínech. Jako třeba v případě výtahu v metru. Také je dobré vědět, že určitě existují webové stránky DOSu nebo různý servery, kde už je to vlastně na dneska vyfiltrovat nízkopodlažní spoje. Určitě nějakým způsobem funguje i infolinka dopravního podniku, takže myslím si, že člověk se hlavně musí obrnit dostatečnou časovou rezervou a musí být dobrým. Vedle handicapovaných se s nástrahami hlavního města potýkají i matky z kočárky. Tady vidíte úplně klasický problém. Ten hlavní rozdíl od dob, řekněme, raných 90. let nebo konce 80. let v porovnání s dneškem je, že byl mnohem menší automobilový provoz. Takže ta hlavní bariéra je vlastně intenzita té dopravy. Bariéry ve formě překážek a různých stupínků naopak z pražských ulic zmizí. Stále jsou ale místa, kde to matky s kočárkem bez pomoci nezvládnou. Tohle to je úplně typický přístup bariérový k metru. Je to vlastně na všech stranách zase té křižovatky, u všech přístupů k metru. Je tu schodiště bez možnosti, ani tu není žádná plošina. Musíte prostě najít osobu, která vám pomůže snést kočárek. Chcete pomoct? Tak má dole to.
Jako největší problém se ale zdá být parkování před přechodem. Musíte jít s kočárkem až do silnice a vlastně pak teprve vidíte, zda to auto jede. Normálně auto má parkovat minimálně 5 metrů před přechodem. Vlastně by měla ta matka vstupovat s kočárem takhle, ale to málo kdo dělá. To zda je bezbariérová vyhláška dodržována, má na starosti stavební úřad. Pokud se tedy často setkáváte s bariérou, která vám nebo vašim blízkým komplikuje život, obraťte se právě na něj.